Ahojte lidi, už dalšího videa vás vítá Ali, vydávám se za Vovu, Dani, vydávám se za Taryho, Kuba a vydává se za Kevin a vydává se za Kubu a jdeme do takového lesa, oni se balí, takže no, tak ale vždycky. No, tady tohle, tak je ruce. Vždycky se. Oni tam vidí tvůj prst? Co? Ne. Ne? Ne, no jeden viděl, ale už jsem super. Nevidí. Ali, ty se, prosím. Brzo. Gigi, hoši, Gigi, hej. Já jsem se chytl toho, daj toho klácku. Tam je Vova a tu je Kuba. Ale jak Co? auta? Nebudeme se hoši lékat. A nebudeme se strašit, jo? Hoci, jak jsem... Přijímáš? Jo. Přijímáš? Vovo, přijímáš? Nebudeme se lékat ani strašit. Takže všichni přijímáme i já. Tak lidi to. Jdu první, jo? Lidi. Jdu odrazit. Pojď. Jdu za stranou musíš. No. Jdem. Tak. Pojď. Mám. Dej. Nemusíš. Nemusíš. Hoši, jdeme. Jsme dole. Kdo? Ty jsi tady. Co to je lidi? Hoši, vidíte to? Tady ty draty. No to další důkaz jsem já našel. Zase. Ne, já jsem to našel. Ne, jo. Teď. Já jsem to našel. To já našel. Ticho, napačí. On to našel. Tady. Já jsem to našel. Jo, dobré, první to našel. Kuba a fakt tady. Jo. Tak jo. A jdeme. No tak ale berem to s sebou. Ale ten balon neberem. Tohle bere Kakur. Bere, Bere Kuba. Kevin jako K jako Kevin, K jako Kakur a K jako Kuba. On má 3 K. Zase zavřít režim nízké spotřeby. Ale nevyplo se video. To je ještě furt napačí. Jdeme, jo? Jdeme, hoši. Máme jen 20%, musíme to stihnout. Ale ty máš být vždycky první. Tady jsou za mnou tyhle dva typci. Ne, to jsou moji kamarádi. Vova a Kuba. Hoši, ale my jdeme do tady téhle dubiny. Hoši, vidíte tu dubinu? Máš to? Jo, znám. Já ne. Jo. A já už vidím světlo. My jsme úplně. Ale my jsme tam, kam jsme byli. Dobrý. Jdeme. Musíme jít ještě tam. Jdem ještě tam. Jedu takhle. Tak, musíme jít tak. Joši, jdeme tady přes to. Co? Ne, Ali, přestaňte, pojďte. No fakt tam je. Protože říkali, že si nebudem děsit. Kde? To je taky nebo veverky. Tady jsou. Marek, co když tam bude velká veverka? Ne, to tam nahoře, vidíš? Tam je chodník. Tam chodí lidi. Aha, Jdem. Jdeme tu ještě jednou, protože jsme se vrátili. Jsme i na liga. Jdeme do takového hlubokého lesa. Počkej, to musí být bažina někde, anebo žaby. Žabu bych jsem teď chtěl vidět. Hoši, viděli jste to? Něco proběhlo. Dívejte, veliká stopa. To je moje. Ne. Moje. A ještě tady chybělo.
Ne, to je moje. Hej, ale to pozor. Hoši, co to je? Co to je? Zanechaj kameru. Tak ale o to by se musel někde prostě. Ne, to tam je chodník. Vy nevíte, že aj kameny rostou? Nima, no, já nejsem hned vychodila do skrypa a si vyborama. Ty tady... Hoši, No, Gucci. hoši, kupi. Nech si to Ale vyber. otevř to. Hoši, vidíte to? Fuj. Jdem dál. Tam nějaká cesta už. Jo, jdeme. Ale jak To už jsme byli, ne? nějaká cesta. Tadyhle jsme našli, myslím, tu kartu. Ne, tady jsme... Jo, tady nechám. A tu šipku jsme někde tady našli. Jo, tuhle je ta šipka. Kdo? Tu je ta šipka, co jsme měli při Au, minulém to bolí, videu. Hoši, vidíte tady to? Roztáhni to celé. Hoši, to je nějaký zips nebo něco. Ale tuhle šipku jsme našli. Přestaň. Nedělej, ale Kevin. Já to asi vyhodím, jo? Mám to vyhodit, hoši? Ne, dokáž. Jo. Vem. Do kapsy dej. Krku. Přestaň. Hoši. Mladá trubička. Ne, to necháme. To vyhodím. Hej, Joši, to vypadá jak takis. Ne, to je trubka. Omlouvám se. Dalšího šipaska. Tu máme i někde tu. Ty jsi ji vyhodil? Jo. Ne, ty jsi vyhodil. Já ne. Jo, ty jsi měl ruce. Až já to vyhodím. Já už jdu nahoru. Shit, to jsou normálně skla, nebo co to je? Shit, vidíte tady tu tyčku železnou? Tak to bylo. A já vidím ještě něco. Kde, vidím ještě něco. Nějaká flaška ze To století. musel být nějaký bezďak. Další voňavka. Hoši, vidíte tu voňavku tam? Tak my se na ní jdem kouknout. Pistol. Ne, není Pistol. pistol. Joj, energy. Pistolka. Hoši, ta energy, voňavka. Není. Ale Nech tu pistolku dát. jo, já to neberu. Hoši, další, dívejte. Ne, to je ta stejná, co jsem měla. Energy pistolka, vodní. Tu někdo musel být. Nějaké děcko. Nebo to tady muselo hodit. Co? Jdem. Nějaká sladká. Pistoletí. Hoši, fuj, vyhoď to. Tam ruky. Tu, tady by jsem hoši chtěl vidět nějakou... Hoši, vidíte to? Ze století. Hoši, fuj, sardinky. Ne. Tady lidi. Konzerva. Sardinky to jsou. Aj konzerva. Franz Josef Kaiser. To vyhazuju. Tu někdo musel i někdo něco podpálit. Dívejte. Zatík. Au, já jsem spadl. Hoši, vodka. Tu je vodka. Vidíte to? Ze století vodka a jdeme ji vyhodit. Hoši, s tím někdo musel někoho udusit. Udusit. Vidíte to, hoši, tu v tom lese. Ta trubka asi tady. Co? Ale však ano, minule tahle trubka tady. Ale hoši, ne, když tu, Kam jsme? hoši, A jestli jsme odpověděli, hoši, vapo. Uka? Ty máš lepší mapu.
nedat. Máš mladší vapoře? To musel někdo ubít, tu je i vapo. Moje mama. Au! Help me! Růžové, že? No, aha. Jdeme do dalšího lesa? Jdem do dalšího lesa, hoši. Řekl tady tvůj král. On mu tak říká, tady ten Kuba. Máme? Dobře, věcí. Hoši, dívejte, další vodka. Ale ukáž. Hopa! Vyhodil se mi tam. A do prčic. Vidíte ty trny? Ještě ne. Myslím, že tak nehraj. Dobrý. Hoši, to museli být nějaké bezďaci. Bezďaci, lidi, které můžou chcípnout. A tak dále. Ale možná jste... Já tež hoši. Ale... Hoši, dalšího hlava. To musel být nůž. Na někoho tak vhodnou s Jo. Hoši, jdeme se tady kouknout. Jdeme se podívat do tady ty dubínky. Malinké. Hoši, někdo si z toho udělal vapíka. Pukáte. Někdo si, hoši, vidíte tady to pele? Omlouvám se. No ty přišli teď, tak. Ale můžeš tak. Tak to chytnu. Ale oni občas něco řeknou. Hoši, dejte tady. Tam je kanál. Počkejte. Tak ale tady je další les. Pak se tamhle do toho kanálu Tak tam jako jdem podívat. Kde? černý strom má. Hoši, vidíte tenhle strom? Ty šípy. Jako šípy. Tam nahoře. Ty piso. Tam je? Luky. Vidíte ty šípy? Nebo co to je? Pojďte tady. Vidíte to? Hoši. Tak tady. Vidíte to? Tak to hodí. Tu museli být indiáni. Hoši, indiáni tu museli Podívej být. se na celý strom. Hoši, vidíte ten celý strom? Někdo byl přivěšený na ten strom. Tady je taky kanál, ne? Jo, tady je ten kanál, co jsme vám chtěli ukázat. Dáme tady ten plácík zvednout. Jdem se to podívat. On jinak natáčí furt. Vem tamhle to modré. Vem to. Kdo? Ty kakur. Oh shit. Jdeme dál. Máme cestu? Jo, to bude. Jo. Tvůj. Ale tady bychom si taky my. Máme, ne, bychom si mohli tady sednout. Mhm. Já jsem našel nějaký nůž. Vidíte? Máme hodně důkazů. Když máme 3 důkazy. Hoši, tady ten typek zlomil tenhle velký klacek ze stromu. Mám filmu, jak já. Ale hoši, dívejte já. Co? Hoši, já jsem to celé zlomil jenom s jednou rukou. Ale hej! Jedna ruka a je to křičí. Jo. Sorry lidi. A jak natáčíš? Tak jsem natáčel. Tak. Aha. Dívej, jak natáčíš, jo? Možná uvidíte blbé video, ale napište do komentáře. Obrácené, ale napište do komentáře, jestli se vám líbilo nebo ne. A dejte lajky, všechno odběratel, až máme 100 odběratelů. 1000 milionů. To chceme. My jsme ještě děcka, víte, ale chceme mít plno odběratelů. Já mám už 80. On má 80, ale chceme mít třeba 100 nebo 100 000. Jenom jak budeme vědět. Ale prosím, dejte nám plno odběratelů. Prosíme vás o to, moc. Subscribe a zvoneček. To se říká odběr.
obděr. No, tak tady jsou voně. Hoši. Jaké? Pružina. Hoši. Tu někdo musel skákat. Vidíte to? To je taky důkaz, nebo ne? Jo? Jo? Ne, to trampolíny. Ne, to není důkaz. Já ho jdu. Vylomit. Ale já jsem ho zlomil, ale to spadne. Suj. Tady. Oh shit. Čekej. Já ho zlomil. A ohře. Ne tam. Tak už pojď. Jdeme ho zlomit tady tu dubinu. Píro. Dobře, jdeme more. Dobře, to nic. Dáš zpátky. Ne, jdem tam nahoru. Nahorší, jdeme už ukázat ty důkazy. Ne, ještě. Vy jste, ty jsi Kubo, žena? Buď normálně. Já jenom. Hajsklo. Ticho. Kde? Tady. Někoho vyřezal. Ne, to. Hoši, tohle je naše první, ne. Tohle je naše, Kdo ho můžeme tak bouchnout? hoši, trny tu moc jsou. Nejsou? Ne jo, nepíchaj. Ne. A to jdu zlomit. Dobře, jdeme zpátky. Poznáme cestu. Já jo, půjdeme tak a tak. No, dobře. Já jdu. A ukážeme ty důkazy. Ne, ještě najdeme nějaký Ale my chceme mít dlouhé video. on ani neví, jak vypadá ten les, jak je východ, ale my ho vždycky najdeme. Ne asi. Zahrajeme si někdy na detektivy? No, to možná. Možná. Ale možná uvidíte naše detektivovské videa. Co? Zase. To někoho tak bouchu tak? Hoši, tu flašku. Ty se zříz? Že tu flašku vyhodil, chytl a o hlavu. Jo. Jdeme tady. Hoši, já jsem ho zlomil. Tak ten jdu zlomit. Najdám něco. Ještě ne. Mama život. Dobré. Bez stromu nebyl výzduch. Až víš. Tenhle je chytrolín. Jde tuhle kladu. Co tam je? To je aj tady. Pojďte. Nebo si stromy. Tady je To fakt musel být nějaký bezďak. Au! Jak bez jak nemá loga. Jo, má vlastně. On ukradne z banky, ne? To nic. To ani nejde přes. Nějaká bomba tu musela být. Červená! No, červená je vždycky bomba a žlutá. Ale vyhodili jsme to. Běž! Pomalu! Čekej. Shit! Mega fit, man! Ty vole! Co? Máme jim další nácek. A spadne na nás. Stačí víte, co to je? Pomoc! Teď se moji nohy. Berte něco, já se ani nemůžu držet. Hoši, Nebo pomoc. jsme tu na... Ty pičo, ty moje boty. Shit! Žádný, půjdeme na svoje kopačky, no nic. Hoši, to jde psát. Já bych tam pelíš. Dej se na takhle. Říkal jsem pomoc mu!
Natoč ho.